Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční sváteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Pokud nám zbyde čas, tak se dostaneme na závěr našeho dnešního vysílání k takové malé vzpomínce osvobození. Nicméně mám pro vás připraveny na dnešek velmi zajímavé zprávy, kterými začneme. Jak jistě určitě víte, tak Německo vede teď dlouhodobě samozřejmě svoji hospodářskou sebevraždu, protože to se jinak nazvat nedá, stahuje do toho celou Evropu, včetně České republiky, a Německo čelí jednomu politickému skandálu za druhým, vysloveně skandálu. Proč je důležité o tom mluvit? Protože tyto skandály probíhají i u nás, jenže bohužel my nemáme žádná mainstreamová a veřejnoprávní média, která by o tom nějakým způsobem informovala. V Německu ty média přeci jenom, i když jsou většinou nakloněná politickému režimu, tak sem tam něco pustí ven. A dnes bude řeč opět o odstavení jaderných elektráren, protože zde už vyšla najevo obrovská lež, do které byly zapojeni nejen vládnoucí politici nebo spolková vláda, zejména ministr Habeck, ale byli do ní zapojeni zejména lidé, kteří tu politiku tvoří, což jsou náměstci pana ministra, a samozřejmě ti jsou napojeni na politické neziskové organizace, a v tomto případě je to taková nejvýznamnější Agora Energiewende AG, o které jsme několikrát mluvili, kterou ovládá BlackRock. Takže o skandále a o informacích, které se nyní objevily, a o tom, jak jsou lidé neustále ne už manipulováni, ale vysloveně obelháváni, tak o tom v úvodu dnešních zpráv. Potom se podíváme na další, řekněme, dosti výraznou nebo významnou událost nebo skutečnost, protože o ní píší taktéž veškerá mainstreamová média. A to je fakt, že vzhledem k tomu, jak se nyní blíží tedy volby do Evropského parlamentu, tak přibývá útoků na politiky, a to útoků takových, že končí v nemocnici. V rámci tedy předvolební akce, když politici vycházejí mezi lidi, tak opravdu už je to pro ně nebezpečné. Dříve to bývávali spíše politici AFD, Alternativy pro Německo. Nyní se karty trošičku mění, protože končí v nemocnicích i politici jiných politických stran, řekněme těch etablovaných stran, což naznačuje, že opravdu ta nenávist těch vyplývající z těch kulturních válek zejména, a hlavně za kterou stojí média, která tu nenávist ještě navíc šíří, tak vygradovala na obou stranách, a my se o tomhletom budeme taktéž bavit. Nakonec se podíváme na ještě další zajímavé zprávy. Takže jdeme rovnou na přehled. Němci byli v otázce odstavení jaderných elektráren obelháni. Skandál kolem výpovědi ministra Habecka o provozu jaderných elektráren. Jak strana zelených manipulovala s vyřazováním jaderných elektráren v Německu? Skryté průzkumy ukazují na politickou korupci.
Převracení historie probíhá i v Německu. Politické nálepky a manipulace s historií v současném politickém kontextu. V Německu je každý druhý den fyzicky napaden nějaký politik. Největším útokům čelí politici německé opoziční AfD. Lidí se Brusel opět na nic neptá. Ursula von der Leyenová zvažuje zákaz TikToku v Evropské unii. Nasazení pozemních evropských vojsk na Ukrajině. Emmanuel Macron nasazení pozemních jednotek na Ukrajině nevylučuje. Obchod s nelegálními přechody hranic. Na Ukrajině zahynulo nejméně 30 lidí, kteří se snažili uniknout branné povinnosti. Potřebujeme masovou migraci. Šéf společnosti BlackRock Larry Fink s potřebou masové migrace nesouhlasí. No a vakcína od AstraZeneca již není v EU povolena. Společnost AstraZeneca čelí totiž hromadné žalobě kvůli vedlejším účinkům. Němci byli v otázce odstavení jaderných elektráren obelháni. Skandál kolem výpovědi ministra Habecka o provozu jaderných elektráren. Posledním děním v německé politice se stal skandál kolem výpovědi ministra hospodářství Roberta Habecka ohledně provozu jaderných elektráren v roce 2022. Habeck tvrdil, že provozovatelé jaderných elektráren se vyslovili proti dalšímu provozu z důvodu nedostatku palivových tyčí. Avšak společnost E.ON a Preussen Elektra tvrdí opak, že byly dokonce tyto společnosti otevřeny zkoumání a realizaci dalšího provozu jaderných elektráren. Deník Bild zveřejnil citaci z dopisu vedení Preussische Elektra zaměstnancům, ve kterém je uvedeno, že společnost vždy dávala najevo otevřenost k možnosti pokračování provozu jaderných elektráren. Toto popření výpovědi ministra pouze potvrzuje, že mohl veřejnosti lhát. Dále server Cicero odhalil interní spisy ministerstva hospodářství, které ukázaly možnou manipulaci s rozhodnutím o prodloužení provozu jaderných elektráren. Existuje odůvodněné podezření, že tahouni za nitky ze strany zelených ovlivnili Habecka a dezinformovali ho. Ministr Habeck tvrdil, že nezatajil žádné informace a že všechny spisy budou zpřístupněny parlamentnímu vyšetřovacímu výboru. Zároveň se objevila informace, že i druhá provozující společnost byla připravena technicky a logisticky umožnit další provoz jaderných elektráren. Celá situace kolem výpovědi ministra Habecka samozřejmě vyvolává mnoho otázek ohledně důvěryhodnosti politiků a manipulace s informacemi. Je naprosto nezbytné, aby veřejnost měla přístup k pravdivým informacím a aby politici byli odpovědní za svá prohlášení. Tento spor rovněž ukazuje, jak důležité je sledování pravdy a transparentnosti v politických rozhodnutích. Tak, než se pustíme do trošičku detailního popisu celé té události, tak já chci jen k tomu uvést, že na serveru Cicero se objevily i samozřejmě oskenované vládní dokumenty s razítky a podpisy, které veškerou pravost a pravdivost těch toho, co vám nyní přečtu, dokazují. Jedno je jisté. Politická korupce v celé Evropské unii, jak v České republice, tak v Německu, všude, je na tak vysoké úrovni, už na tak vysoké úrovni, a že je naprosto nutné a nezbytné tuto korupci, která je již srovnatelná s korupcí například na Ukrajině, začít něco dělat. Protože díky této korupci jsou lidé obelháváni, mystifikováni a samozřejmě
okrádáni. Jak strana zelených manipulovala s vyřazováním jaderných elektráren v Německu? Skryté výzkumy nebo průzkumy ukazují na politickou korupci. Strana zelených, která je u nás srovnatelná s Piráty, jedna z nejvýraznějších politických stran v Německu, se nedávno dostala do středu pozornosti kvůli podezření z manipulace s rozhodnutími týkající se jaderné energetiky v zemi. Nově zveřejněné informace totiž ukazují, že významní členové strany, včetně Jürgena Trittina a dalších, vedli skryté průzkumy a tajné schůzky, které měly formovat strategii vyřazování jaderných elektráren. Jedním z klíčových momentů bylo odstavení posledních německých jaderných elektráren, což vyvolalo zmatení a nepochopení u občanů. No a samozřejmě i velkou zlost a zlobu. Zatímco ostatní evropští partneři staví nové jaderné elektrárny, Německo se odvážilo k radikálnímu kroku, který se zdá být daleko od záruk bezpečnosti dodávek energie, což je vidět například na Braniborsku, protože město Brandenburg trpí četnými blockouty a tamní dodavatelé elektřiny již s nikým neuzavírají nové smlouvy na dodávky elektřiny, a to kvůli přetíženosti sítě. Podle získaných informací, mezi které patří interní e-maily, poznámky z jednání a dopisy, odbornost a racionální argumentace odborníků se téměř úplně vytratila. No, ona se nevytratila, my se k tomu dostaneme, co se s ní stalo. Většinou se ignorovaly a strategická rozhodnutí byla často založena pouze na politických zájmech strany zelených a shrnuta ve vzájemných dohodách mezi vedoucími osobnostmi ministerstev hospodářství a životního prostředí. Robert Habeck, který stál v čele jednoho z těchto ministerstev a stále stojí, byl zjevně zaváděn falešnými informacemi a pamflety, které mu měly potvrdit nespornost rozhodnutí ohledně vyřazování jaderných elektráren. Když se však objevila odlišná zjištění z odborných dokumentů, tedy od lidí, kteří energetice skutečně rozumí, Habeck byl náhle konfrontován s rozporuplnými informacemi a musel nečekaně čelit tlaku veřejnosti. Manipulace s důležitými informacemi o jaderné energetice samozřejmě vyvolává otázky o transparentnosti, politické etice a spolehlivosti rozhodování vládních autorit, no a také o korupci. Občané Německa stojí nyní před otázkou, zda bylo správné a opodstatněné rychlé vyřazení jaderných elektráren v době energetické krize, která postihuje nejen Německo, ale i celou Evropu. Do jaké míry politické hry a manévry ovlivnily strategii energetické politiky země? Na základě rozsáhlých informací poskytnutých serverem Cicero a soudního sporu o utajených dokumentech se zdá být jasné, že strana zelených a její vlivní členové hráli rozhodující roli v celém procesu. Občané se nyní ptají, zda bylo jejich opodstatněné obavy ze změny klimatu využity k prosazení politických zájmů a bylo obětováno bezpečnostní zájmy země. Celá aféra kolem vyřazování jaderných elektráren v Německu ukazuje na nutnost dalšího zkoumání rozhodovacích procesů a transparentnosti politických rozhodnutí. Nově zveřejněné informace dále odhalují, jak ústřední postavy strany, včetně ministra hospodářství Habecka a státního tajemníka Patrika Greichena, prováděli tajné schůzky a komunikovali s energetickou společností RWE ohledně budoucnosti jaderné energie v Německu. Jedním z klíčových momentů bylo setkání Habecka a Greichena a šéfem RWE Markusem Kreberem, které se konalo v den vypuknutí
konfliktu na Ukrajině. Zprávy naznačují, že právě šéf RVE poslal politikům dokument, který měl ovlivnit jejich rozhodnutí týkající se prodloužení doby provozu jaderných elektráren. Patrik Greichen dále přeposlal informace svému kolegovi na ministerstvu životního prostředí Stefanu Tidovovi, což naznačuje úzkou spolupráci mezi státními úředníky. Jednoznačně z toho vyplývá, že tuto vysokou politickou hru, že se neodehrávala vůbec přímo mezi ministry, ale že ji řídili právě tito náměstci nebo státní tajemníci, protože oba státní tajemníci, kteří se shodovali v názoru, že jaderná energetika by neměla být ukončena, aktivně konzultovali a vyměňovali si názory. Podle e-mailové korespondence bylo patrné, že se oba státní tajemníci až příliš zaměřovali na udržení současné politiky ukončení jaderné energetiky a technické argumenty ve prospěch jaderných elektráren zůstávaly skryty. No a já k tomu jen doplním, protože to v článku nemám, že ty výstupní konečné materiály, které se dostaly právě na ministerstvo hospodářství a které se dostaly teda k ministru Habekovi, tak dokonce, že ty technické údaje, které hovořily jasně pro zachování jaderné energetiky, tak byly začerněny. My tuto praktiku známe například ze smluv o dodávkách koronavirových vakcín. Celý proces prodloužení doby provozu jaderných elektráren byl provázen velmi tajemnými machinacemi a samozřejmě naprostou absencí jakékoliv transparentnosti. No a ministr Habeck dokonce o jaderných elektrárnách lhal. V ústřední roli tohoto skandálu stojí ministr Robert Habeck, který veřejnosti sdělil, že jaderné elektrárny nemohou být prodlouženy, respektive jejich provoz, kvůli bezpečnostním problémům a nedostatku paliva. Toto tvrzení však byla kontradiktorická vůči existujícímu memorandu, které jasně ukazovalo, že prodloužení provozu jaderných elektráren by mohlo pomoci za prvé stabilizovat dodávky elektřiny v případě potřeby a za druhé radikálně a rapidně snížit ceny energie. Situace se dále zkomplikovala, když státní tajemník Gerrit Niehaus přepsal původní memorandum a odstranil z něj pozitivní aspekty prodloužení doby provozu. Tento krok jasně ukazuje na politickou manipulaci a snahu přizpůsobit si informace podle směřování právě strany zelených. Největší kontroverze však vznikla, když se ukázalo, že i ministryně Steffi Lemkeová upravila memorandum tak, aby vyhovovalo politickým zájmům strany. Tímto způsobem bylo veřejně prezentováno manipulativní a nepravdivé sdělení, které maskovalo skutečné odborné argumenty a názory. Zelení dosáhli svého, ale otázkou zůstává, jak nadlouho. Situace vygradovala, když ministr Robert Habeck odmítl prodloužit dobu provozu jaderných elektráren kvůli údajným bezpečnostním problémům a nedostatku paliva, přestože memorandum, jak jsem říkal, tak naznačovalo možnost prodloužení pro stabilizaci dodávek elektřiny. Mimochodem, ty odstavené elektrárny patří mezi nejmodernější, nejvyspělejší a zejména nejbezpečnější na celém světě. Bavorský ministr energetiky Hubert Aiwanger požádal kancléře Olafa Scholze o pomoc kvůli strachu z nedostatku plynu a tlaku na zavření jaderných elektráren. Scholz nakonec pověřil ministry Habecka a Lemkeho, aby ponechali 3 jaderné elektrárny v provozu, což podpořili i provozovatelé elektrických sítí kvůli možnosti výpadku elektřiny, zejména v chladném počasí. Zelení, i když formálně zvítězili,
dosáhli svého cíle zabránit prodloužení životnosti jaderných elektráren. Avšak odborníci tvrdí, že několik jaderných elektráren by bylo možné udržovat v provozu za rozumnou cenu, což samozřejmě otvírá novou politickou diskuzi o budoucnosti jaderné energetiky v Německu. A teď bomba. CDU a CSU již oznámili, že pokud se opět dostanou do vlády, tak tyto vlastně ještě stávající jaderné elektrárny nechají opět uvést do provozu. Takže to je k naprostému skandálu v Německu a my přejdeme k dalším zprávám. Převracení historie neprobíhá jen v České republice, ale i v Německu. Politické nálepky a manipulace s historií v současném politickém kontextu. Nejnovější skandál kolem výroku předsedkyně SPD, německé SPD samozřejmě, Saskie Eskenové, která označila v rakouské veřejnoprávní televizi stranu Alternativa pro Německo AfD za nacistickou stranu, vyvolala výrazný zájem médií a veřejnosti. Toto hanebné prohlášení vyvolalo ostrou debatu nejen o samotné AfD, ale také o politické kultuře a zneužívání historie v současném politickém prostředí. A co je zajímavé, tak kritika přichází i z mnoha, řekněme, těch prosystémových kruhů. Eskenová tedy přirovnala v rakouské veřejnoprávní televizi a německou AfD k nacistům. V rozhovoru s moderátorem rakouské veřejnoprávní televize ORF Arminem Wolfem předsedkyně německých sociálních demokratů Eskenová otevřeně srovnala AfD s nacisty, což vyvolalo odpor a kritiku ze strany veřejnosti. Její pokusy o politické zneužití historických zločinů nacismu jsou nebezpečné a mohou způsobit devalvaci významu těchto událostí právě v očích veřejnosti. Spolu s dalšími politiky se stále více snaží využívat hrůzy nacistických zločinů pro politické účely, což může vést ke ztrátě citlivosti k historii a pohrdavé manipulaci s národní minulostí. Nárůst politických nálepek a výrazů jako nacista může potom vést ke znehodnocení a ztrátě důvěryhodnosti při skutečných extremistických hrozbách v politice a ve společnosti jako celku. Je evidentní, že politické strany už ztratily schopnost rozpoznat skutečné hrozby a zneužívají historii k dosažení politických cílů, což může mít závažné důsledky pro demokracii a celou politickou stabilitu. Manipulace s historickými nálepkami a politickými etiketami by mohly mít fatální následky na společnost a podnítit politické nepokoje v budoucnu, ke kterým se i hned dostanem, pokud se nepřestane obracet pozornost k reálným hrozbám místo politických her a zneužívání historie. Já jen připomenu případ Svobodné rádio versus tedy stát, kdy Svobodné rádio stálo před soudem, Vladimír taktéž, kvůli tomu osudovému vysílání o Katyni. Ono by se to k soudu asi ani nedostalo, já jsem o tom přesvědčený, ono by se to k soudu asi nedostalo, kdyby nebylo před volbami a někdo toto téma právě nevytáhl díky tomu, že toho rozhovoru se zúčastnil jeden politický kandidát. Tak to je jenom pro doplnění a jdeme hned na další velice znepokojující zprávu. V Německu je každý druhý den fyzicky napaden nějaký politik.
Největším útokům čelí politici německé opoziční AfD. Násilí na politicích se stává stále častějším jevem a pouze odhaluje hlubší problémy ve společnosti. Ministr vnitra severního Porýní-Vestfálska Herbert Reul označil za v uvozovkách bláznivé volání po větší policejní ochraně pro politiky volební kampaň nebo účastnících se přímo na volebních kampaních. Nicméně rostoucí ochota používat násilí vyžaduje sebekritické zhodnocení ze strany zejména politiků a odborníků na bezpečnost. Útokům na členy záchranných složek se pozornosti moc nedostává. Ostatní oběti násilí, jako jsou policisté, hasiči a zdravotníci, často nedostávají stejnou pozornost jako politici. Tento rozdíl v reakci na různé formy násilí vzbuzuje otázky o prioritách a vnímání bezpečnosti ve společnosti. Zároveň se klade otázka, zda konstantní podsouvání nenávisti a obviňování druhých z ničení společnosti, to jsou ty kulturní války, může přispívat k eskalaci násilí. Politik SPD německé Matthias Ecke se stal obětí násilného útoku během volební kampaně, je to pár dní starý případ, kdy byl zbyt při vylepování volebních plakátů v Drážďanech. Saský zemský kriminální úřad identifikoval minimálně jednoho podezřelého z útoku jako příslušníka pravicového spektra, což zdůraznilo politizaci násilí v politickém prostředí. Policie se zabývá identifikací všech podezřelých a zajištěním důkazů, zatímco motiv útoku je stále předmětem vyšetřování. To byl jeden případ. Pojďme se podívat na předchozí případy. Matthias Ecke z AfD Matthias Ecke utrpěl závažná zranění a je stále v nemocnici, což ukazuje na vážnost násilí v politickém prostředí. No ale největší útoky zažívá Alternativa pro Německo. Statistiky naznačují, že politici strany AfD jsou nejvíce postiženou skupinou, která čelí násilí. Předstihují právě sociální demokraty a zelené. Tento fakt vyvolává otázku o tom, proč právě za AfD stojí, nebo proč jsou ty útoky právě na AfD. Politická scéna v Německu nedávno zažila sérii násilných útoků na politiky, které vyvolaly znepokojení a rozhořčení ve společnosti. V Nordhornu v Dolním Sasku byl například politik z AfD zasažen vejcem, kterého zasáhlo do obličeje, zatímco v Drážďanech byl stánek AfD napaden a poškozen. Naštěstí v případě stánku neměl provozovatel žádné zranění. Série útoků na politiky nebyla ojedinělá. V loňském roce se již několikrát stalo, že politici byli terčem násilí. Předseda AfD v Augsburgu Andreas Jurka se stal obětí útoku, při kterém utrpěl zranění včetně zjizveného obličeje a rozbitého kotníku. Útočníci Jurku označili za kandidáta AfD a útok se udál, když se vracel domů po gerilování. My jsme o tom také psali, skončil taktéž na několik dní v nemocnici na jednotce intenzivní péče a nebyl jediný těch politiků od AfD, kteří takto skončili, je za poslední 2-3 roky desítky. Politika by měla reflektovat a řešit rostoucí hrozbu násilí ve společnosti a zaměřit se na prevenci a ochranu všech občanů. Současně je nutné se zabývat tím, zda politická opatření a rozhodnutí mohou hrát roli ve vytváření konfliktního potenciálu ve společnosti a podporovat násilné chování. Takže to je jen k vyhrocené situaci, jak jsem říkal, dříve to bývaly z drtivé většiny pouze politici Alternativy pro Německo, AfD, kteří čelili otevřeným útokům právě
zejména tedy při předvolebních kampaních. Nyní to postihuje i další politické, ty mainstreamové politické strany. Je vidět, že Německo je nebo německé obyvatelstvo je čím dál tím agresivnější a ta agrese se skutečně přenáší přímo na vysoce postavené politiky. My se o tom budeme bavit v pátek s Jirkou Froňkem trošičku detailněji. No a nyní se podíváme do Bruselu, protože ten se opět lidí vůbec na nic neptá. Ursula von der Leyenová totiž zvažuje zákaz TikToku v Evropské unii. Zatímco se ve Spojených státech diskutuje o zákazu TikToku, předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová uvažuje o stejném kroku i v Evropské unii. V USA se diskutuje o zákazu TikToku. Jako důvod se uvádí, že platforma pro krátká videa může být návyková. To představuje nebezpečí pro děti. Hlavním důvodem debaty je však zřejmě to, že platforma patří čínské společnosti, která netančí podle not americké vlády a Silicon Valley. V Německu byl TikTok kritizován zejména zástupci sociálních demokratů, zelených a Die Linke za to, že údajně přitahuje tolik voličů a příznivců AfD. Navzdory všem omezením TikTok ve skutečnosti nabízí větší možnosti šíření obsahu mimo algoritmy a cenzuru, který bývá na Google, YouTube a nebo na Facebooku. To je trnem v oku vládě spolkové. Zelení a sociální demokraté se proto snaží vliv AfD na TikToku zatlačit vlastními videi, ale vůbec se jim to tam nedaří. Ursula von der Leyenová nyní prohlásila, že zákaz TikToku není vyloučen ani v Evropské unii, jak uvedl deník Berliner Zeitung. Milionu uživatelů TikToku se samozřejmě ptát Brusel na nic nebude, tak už to prostě v Bruselu chodí. Tak a nyní se podíváme trošičku na rusko-ukrajinský konflikt, ale malinko jinak, než o něm informujeme jindy. Nasazení pozemních evropských vojsk na Ukrajině. Emmanuel Macron nasazení pozemních jednotek na Ukrajině nevylučuje. Francouzský prezident Emmanuel Macron nedávno vyvolal vlnu diskuzí svým prohlášením týkající se možného nasazení evropských pozemních jednotek v případě, že by se situace na Ukrajině narušila, a to ve prospěch Ruska. Macron zdůraznil důležitost strategické flexibility a možnost nasazení vojsk, pokud by to bylo nezbytné pro zachování bezpečnosti v této oblasti. Macronova takzvaná zásada odstrašování se promítá i do jeho názoru na možné nasazení pozemních jednotek na Ukrajině. Podle něj je důležité nevylučovat žádné možnosti a být připraven reagovat, pokud by bylo zapotřebí. Macron také varoval, že nedostatek ambicí a inovací může ohrozit existenci Evropy ve světovém politickém prostoru. Francouzský prezident Emmanuel Macron v rozhovoru pro britský časopis The Economist jasně naznačil, že v případě nouze by na Ukrajinu museli vyrazit i evropské pozemní jednotky, pokud by bylo jasné, že Rusko ve válce vítězí, jak informoval německý server například Die Welt a nebo T-Online. V rozhovoru pro časopis Economist, který byl zveřejněn ve čtvrtek, Macron diskuzi znovu rozvířil. Citát, pokud Rusové prolomí frontovou linii a pokud o to Ukrajina požádá, což se zatím nestalo, pak bychom si tuto otázku museli oprávněně položit, řekl Macron o nasazení
evropských pozemních jednotek na Ukrajině. Francie je zemí, která již několikrát vyslala vojáky na žádost jiných suverénních zemí, například v takzvaném boji proti terorismu v oblasti Sahelu. Jeho prohlášení také zahrnuje apel na posílení evropské strategické autonomie a podporu bezpečnostních záruk pro celý kontinent. Macron se zaměřuje na naléhavost posílení evropské bezpečnosti a koordinace mezi členskými státy v otázkách obrany a bezpečnosti. No a Macron je pro spolupráci s Čínou. Kromě toho Macron diskutuje i o vztahu Evropy k Číně a zdůrazňuje v tom článku důležitost spolupráce pro udržení mezinárodní stability. Poukazuje například na potřebu zvýšení evropské angažovanosti v oblastech obnovitelných zdrojů energie a technologické inovace jako nezbytných kroků pro posílení kontinentu, a to v globálním kontextu. Asi, aby jsme byli co nejrychleji, co nejchudší. Macronovo prohlášení o možném nasazení evropských pozemních jednotek na Ukrajině v případě potřeby, tedy v případě, že by Rusové začali drtivě vítězit, vyvolalo různé reakce a diskuze o budoucnosti Evropy a její role ve světové politice. Macronovo stanovisko k této problematice se výrazně liší od některých jiných evropských lídrů, což zvýrazňuje právě nesourodost názorů v rámci Evropské unie. Celkově Macronovo vyjádření reflektuje jeho snahu o posílení a autonomii Evropy ve světovém politickém prostoru a o mezinárodní spolupráci. Takže Macron se nám zde postaral o další, řekněme, výbušnou novinku. Tak, my jdeme dál. V souvislosti s konfliktem na Ukrajině se neustále hovoří o uprchlících a o tom, jak jim potřeba pomáhat a o tom, kolik kdo přijal a kolik a jak se který stát ke kterým postavil a kdo se a předhání se každý, kdo víc pomohl a podobně. Ale je tady jedna taková, řekněme, šedá nebo stínová zóna, o které se nemluví. Nemluví se o ní tak, nebo vlastně vůbec, ale mluvilo se o ní například v souvislosti s migrací v roce 2015. Jedná se o obrovský biznis. O obrovský biznis samozřejmě s lidským neštěstím a o obrovský biznis, který je samozřejmě i velice nebezpečný. Protože ne každý člověk se z Ukrajiny dostane přes klasické hranice. Řeč je o obchodu s nelegálními přechody hranic. A jak se na tom vydělává, to se dozvíte nyní. A že to nejsou malé peníze. O tom není pochyb. Na Ukrajině zahynulo nejméně 30 lidí, kteří se snažili uniknout branné povinnosti. Tuto bilanci sdělil Andrij Demčenko, šéf ukrajinské pohraniční služby, v pondělním rozhovoru pro ukrajinskou státní tiskovou agenturu Ukrinform. Od vypuknutí konfliktu na Ukrajině v únoru 2022 zemřelo nejméně 30 ukrajinských mužů, kteří se snažili uprchnout ze země a uniknout nasazení do války, která se zdá být stále beznadějnější. No a pro ty, kteří stojí na straně poražených, stále smrtelnější, to znamená pro Ukrajince. Obchod s nelegálními přechody hranic na Ukrajině ale jenom kvete.
Toto chmurné hodnocení sdělil Andrij Demčenko, šéf ukrajinské pohraniční služby, v pondělním rozhovoru pro ukrajinskou státní tiskovou agenturu Ukrinform. Skutečnost, že byl zveřejněn ve státním médiu, ukazuje, že měl sloužit jako varovný příběh, který má odradit další ukrajinské muže od snahy opustit zemi, jak uvádí server Zero Hedge. Citát. Od začátku rozsáhlé invaze zemřelo při pokusu o nelegální překročení hranic celkem asi 30 lidí, řekl Demčenko agentuře Ukrinform. Dodal, že vláda identifikovala 450 zločineckých skupin, které útěky za vysoké poplatky zprostředkovávaly. K naprosté většině úmrtí došlo při překonávání přírodních překážek, oddělujících je od zahraničního útočiště před vojenskou službou. Citát. Někteří přišli o život při pokusu přejít horskou řeku nebo překonat hory, řekl Demčenko. 20 lidí zahynuli při překonávání překážky řeky Tisy, která tvoří hranici Ukrajiny s Rumunskem. Zajímavý pohled na trh se službami v oblasti nelegálních hraničních přechodů přinesla nedávno televize Sky News v rozhovoru s jedním takovým nelegálním podnikatelem. Například pěší přechod stojí, a teď se podržte, $6,000. Pozor, ale pro ty, kteří souhlasí s přeplaváním hraniční řeky, je připravena výrazná sleva o $2,000 méně. Citát, pokud člověk řekne, že neumí plavat, máme na to vybavení, ale je vyžadován příplatek. To vysvětlil pro Sky News převaděč. Ten dále uvedl, že se ještě nikdy nesetkal s tím, že by takzvaný uprchlík od cesty upustil, jakmile se vydá na cestu. Citát. Když jim vysvětlíte, že existují určitá rizika, nechtějí o tom slyšet, chtějí si jen vybudovat svůj život. Vysvětlete jim, že bude zima. Ale jim je to jedno, chtějí si prostě vybudovat život. K pokusům o nelegální překročení hranic dochází každý den, řekl Demčenko a poznamenal, že existují dva typy potenciálních uprchlíků. Většina těchto pokusů se odehrává mimo hraniční přechody na hranicích s Moldavskem a Rumunskem. Největší počet padělaných dokladů je zaznamenán na hranicích s Polskem. Demčenko uvedl několik příkladů taktik používaných k překračování oficiálních hraničních přechodů. Běžně se vyskytovali muži v ženských šatech. Citát. Osobně si vzpomínám na případ, kdy se muž ukryl v konstrukčních prvcích vozidla tak, že vlezl do výklenku pro rezervní kolo. Aby se tam vmáčkl, musel se svléknout do spodního prádla. Takže to je ta šedá stránka té uprchlické krize ukrajinské a my přejdeme na další zprávu. U tématu migrace ještě chviličku zůstaneme, protože se nám ozval nebo se vyjádřil veřejně velice vlivný člověk, šéf společnosti BlackRock Larry Fink. A přišel s tvrzením, které je úplně, ale naprosto opačné, než co tvrdí ti takzvaní globalisté v podstatě doteďka. Potřebujeme masovou migraci. Šéf společnosti BlackRock Larry Fink s potřebou masové migrace nesouhlasí. Komunita woke, tedy komunita probuzených, je také nesourodá, nejednotná a plná rozporů.
Generální ředitel společnosti BlackRock Larry Fink připouští, že i se stárnoucí a klesající populací by si vysoce rozvinuté země mohly udržet svou životní úroveň. Podle Larryho Finka totiž stárnutí populace není zas až tak velký problém. Komunita probuzených je také plná rozporu a elity, dokonce i ve finančním světě, se nevždy na všem shodují. Mezi nejdůležitější otázky naší doby patří zejména demografie a migrace. Stále více lidí v západním světě má dojem, že je jim vnucována masová migrace z třetího světa. Jako důvod se uvádí stárnutí populace a nedostatek kvalifikované pracovní síly. Larry Fink, šéf společnosti BlackRock, to nyní ale popírá. A říká to na Světovém ekonomickém fóru za přítomnosti indického premiéra Modiho a několika arabských šejků. Šéf společnosti BlackRock Larry Fink ve videu říká následující, cituji. Mezi vyspělými zeměmi jsou velkými vítězi ty, které mají stále méně obyvatel. To je něco, o čem většina lidí nikdy nemluvila. Vědí to. Vždycky jsme si mysleli, že klesající počet obyvatel je důvodem záporného růstu. Ale při mých rozhovorech s vedoucími představiteli velkých vyspělých zemí, které mají xenofobní imigrační politiku, které nedovolují příchod cizinců, se zmenšující se demografií, tyto země budou velmi rychle postupovat vpřed v rozvoji robotiky a umělé inteligence a dalších technologií. Naráží tím samozřejmě na to, že spoustu práce převezmou stroje. Zdá se, že při tomto argumentu má na mysli Japonsko a Koreu. To je zajímavé, protože Joe Biden před pár dny Japonsko napadl za jeho xenofobní a protiimigrační postoje. Larry Fink dále vysvětluje, že tyto vyspělé země si budou schopny udržet svou životní úroveň navzdory svým demografickým trendům, tedy úbytku populace a stárnutí populace. Tak a nyní se podíváme na jednu aktuální zprávu z Bruselu, z Evropské unie. A ta zpráva je zajímavá tím, jak oni, která média informují, protože to se stává skutečně málo kdy. Vakcína od AstraZeneca již není v Evropské unii povolena, a to od včerejška. Společnost AstraZeneca čelí hromadné žalobě kvůli vedlejším účinkům. Evropská unie s účinností od 7. května zrušila povolení pro vakcínu proti koronavirům společnosti AstraZeneca. Důvodem je údajně současná nedostatečná poptávka. Společnost však ve skutečnosti musela připustit, že se mohou vyskytnout závažné vedlejší účinky. Farmaceutická společnost v současné době čelí hromadné žalobě v Londýně. Důvodem stažení povolení pro vakcínu má být údajně právě nízká poptávka. Jak informoval nejen list Berliner Zeitung, Evropská unie s účinností od 7. května tedy odebrala vakcíně proti koronavirům společnosti AstraZeneca povolení. Důvodem je údajně příliš nízká poptávka, ačkoliv zejména německá veřejnoprávní média odebrání licence odůvodňují ekonomickými zájmy. Mnoho mainstreamových médií upozorňuje na problémy spojené s vedlejšími účinky vakcíny Vaxzevria a velký počet soudních sporů, kterým společnost AstraZeneca momentálně čelí.
Farmaceutická společnost musela nedávno totiž přiznat, že se mohou vyskytnout závažné vedlejší účinky. V některých případech vakcína způsobila trombózu se syndromem trombocytopenie, což může vést ke vzniku krevních sraženin v mozku nebo břišních cévách. Vakcína společnosti AstraZeneca byla v Německu po předčasném mimořádném povolení podána více než 12 milionkrát. V celé Evropě bylo podáno téměř 70 milionů dávek. Společnost AstraZeneca v současné době čelí ve Velké Británii rozsáhlé hromadné žalobě. No a vakcína Vaxzevria má mnoho vedlejších účinků. V březnu 2021 německý farmaceut a molekulární biolog Theodor Dingermann zveřejnil své pochybnosti týkající se vakcíny společnosti AstraZeneca v odborném časopise. Ve svém článku upozornil na problémy se schválením této vakcíny za nepandemických podmínek a zmiňoval závažné případy mozkových tromboz u některých osob, kterým byla podána vakcína Vaxzevria. Dingemanová odvaha vzbudila samozřejmě velkou pozornost u veřejnosti. Po následných omezeních a otázkách týkající se bezpečnosti vakcíny, očkování bylo nakonec oslavováno jako klíčový nástroj v boji proti pandemii. Touha po očkování byla silná a veškerý tlak byl kladen na schvalovací orgány. V té době vyšlo najevo, že u 7 z 1,6 milionu osob, kterým byla podána vakcína Vaxzevria, se vyskytly závažné případy mozkové trombózy. Tato data poukazují na samozřejmě nutnost sledovat vedlejší účinky u vakcín a zejména veškeré věci týkající se očkování analyzovat. No a na jaře 2021 Dánsko, Norsko a Island rozhodli pozastavit očkování vakcínou společnosti AstraZeneca. Toto rozhodnutí následoval i tehdejší německý ministr zdravotnictví Jens Spahn, který také dočasně pozastavil plánované očkování. Avšak díky novému doporučení stálého výboru pro očkování byli starší lidé znovu do očkování touto vakcínou zařazeni. Nyní přichází další zvrat v příběhu vakcíny Vaxzevria, když příslušná komise Evropské unie od 7. května stáhla schválení této vakcíny. V současnosti se v rámci vrchního soudu v Londýně koná soudní řízení proti společnosti AstraZeneca, a to na základě hromadné žaloby podané 51 oběťmi očkování. Nedávno farmaceutická společnost poprvé u soudu přiznala, že její vakcína proti koronavirům může způsobovat závažné vedlejší účinky. No a Švýcarsko vakcínu nikdy nepovolilo. Ve Švýcarsku, kde společnost AstraZeneca nikdy nedostala povolení a povinné očkování nikdy nebylo závažně diskutováno, se občané v červnu chystají hlasovat o lidové iniciativě nazvané Stop povinnému očkování. Tato iniciativa požaduje souhlas jednotlivce před jakýmikoliv zásahy do tělesné či duševní integrity. Podporují je lidé, kteří tradičně stojí takzvaně na okraji společnosti. To však umožňuje všem kritikům seriózního přístupu k pandemii další prostor k odkládání diskuze o přínosech a rizicích očkování proti covidu, jak uvádí švýcarský zpravodajský server Neue Zürcher Zeitung. A jak vidíte, tak Švýcarsko díky své přímé demokracii si může rozhodnout i o povinných očkováních. To my tady bohužel nemůžeme. No, vážení a milí posluchači, já jsem měl, nebo mám tady pro vás ještě takové pěkné zamyšlení týkající se toho dnešního svátku, ale Pepik mi to teda připravil velice dlouhé, takže nevím, jestli to vůbec budu číst. Ne, je to dlouhé.
Já, protože bych to nerad, je to moc pěkně napsané, protože bych to nerad přetrhával a bohužel čas vysílání se mi přiblížil téměř nenávratně k celému konci, tak si nechám toto povídání o dne výročí osvobození na pátek, kde se k němu vrátím. Vážení a milí posluchači, já vám děkuji za pozornost a budu se s vámi v pátek těšit opět naslyšenou. Přeji vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a za 2 minuty přepneme do dalšího studia. Mějte se hezky a pěkný zbytek dnešního svátečního dne.